Takže ahoj, já jsem Minecraft Crafting Table a dneska se ukážeme na Minecraft cheaty. Na obyčejný mobilní verzi Minecraftu. Cheaty, samozřejmě. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat Minecraft, obchod Play, MC Master. Vám ukážu, jak se ho nainstalujete. Normálně na obchod Play napíšete MC. Tady vám to vyskočí. To si nainstalujeme, otevřeme si to. Tady se vám objeví mapy, různý skiny, textur, seed a mody. Na ty si klikneme. Tady máme různý mody. Já bych doporučoval portál, potom tady ten mod, že vám to zastaví jako, když na vás někdo útočí. Jo, tak to si nainstalujeme to. More Zombies 1.6. To otočíme takhle. A pojedeme dolů. A nainstalujeme si Art Mode. Nevím přesně, jak se ovládá. Když nakliknete na ten mod vždycky, tak se vám objeví. Ale nemůžete kliknout na Minecraft, protože to potom už je jako normální Minecraft. Ale potřebujete k tomu Minecraft. A tak já nevím, tak si vytvoříme nový. Třeba můj kanál se jmenuje Filip, tak tam napíšeme Filip. Tak. Mělo se to vytvořit. Začneme na to, dáme to do kreativu a na to rozdát. Že máte mody. A teď přesně nevím, co to dělá. A můžeme se podívat. Jo, a máte ty mody nainstalované, takže takhle se to dělá. Potom různě můžete používat a tak. Jo. A teď třeba jen nemám nainstalovaný, protože musím nejdřív zapnout ty mody, přesto to vám za chvilku ukážu. A vidíte, že to je na MC Masteru. Prostě musíte být ta aplikace na Minecraftu. Jakoby, když rozkliknete normální Minecraft, tak hrajete bez modů. Potom vám ještě ukážu další mod a ten je docela taky dobrý. Dáte seed. Takhle jdete dolů. Jo, já jsem si to splet. Textur, pardon. A to jsou mody teda dobrý, jo. Třeba kliknu na Super Hero Texture Pack. Tam Gold. Podíváme se, jak ten mod funguje. Tak vidíte, teď se zatím nic nezměnilo. Vy myslíte. Ale podívejte, co teď. Úplně se všechno změní. Ukážu vám, co je nový. Jsou tu hrdinové. Jsou tu flint and jsou tu nové věci, jsou tu jinak barevné věci. Jsou tu třeba, nevím, co je tohle. Jo, tohle jsou šípy. Jo, prostě jako bombastický. Jablíčka vypadají, jako kdyby měly oči. Sušenka je taková červená. Slimback, jako slima. Ty slimový oči, to jsou černý. A potom tady mám Coca-Colu. Jo. No věci, když si dám na budovnice, já jsem měla 14. To pro tuhle dobu nejnovější. Tak se vám tam mluví taková batmanský. Jo, a podíváme se. Hele, projekt o Cosmodol. A tam jsou to hrdiny, ale vám to ukáže tady taky. Pojedeme dolů. Oh my god, vidíte to? To budete mít nejlepší asociace. Tohle. Tak. Tak, jsem celý Iron Man bez skinu. Přitom máme chráněný. Tak
já to přepnu do Survivoru. Tady máte, kolik chcete mít bodů. To se vám ukáže, teď můžete přijít na Survivoru, kreativu a nemusíte jít pryč, jo. Tu mám teda věci. Jo a teď si různě potom třeba dávám player, jestli chci lítat v Survivoru, můžu. Že se to vypíná všechno, tak jestli se vám tento díl líbil, určitě nezapomeňte dát like, budu šťastně rád. A když dáte aspoň tak 10 lajků, tak natočím další mody od toho a bude jich rozhodně víc. Tak zatím nazdar.